Jo, já jsem Jakub Palmák a teďka tady mám video na špičáku. Koukejte. Jo, dobrý. Jsme na špičáku, je to tady krásné. A tak. Teďka ale už odjíždíme. Je totiž neděle a v pondělí je co? Přece škola. To je přece jasný, ne? No, včera jsme postavili velkého sněhuláka, koukněte se, co s něj zbylo. Byl dobrý, potom vám to ukážu. Ale je to škoda, protože jsme měli krásného sněhuláka a ušel jsem se lyžovat. Dneska jsem potřeboval taky další, ale ten sníh teďka už není moc, takže víte. Koukejte. Tak čekajte se na další videa, jako Kuba Balák, čau.